Já vás tu vítám u další nového videa a tohle video teda bude moje ranní rutina s online výukama. V rámci k přítomné situaci mě poslední dobou trvá strašně dlouhou dobu, než a nějakým způsobem vylezu z postele a začnu nějak jako fungovat, protože si říkám, jo, mám ještě spoustu času, před sebou mám počítač, v pohodě, v klidu ho zapnu a parádně to stihnu. A upřímně se docela mýlím, protože většinou to moc nestíhám. Nicméně, vždycky prohlídnu sociální sítě, pustím do pokoje čerstvý vzduch, odevřu žaluzie. Většinou vstáváme o 7:30, ale točím dnes to video, taky jsem chtěla se stříhat nové video, tak jsem vstala trošku dřív. Nicméně jdu do koupelny, tam se vyčistím obličej, vyčistím se zuby a dělám ty obvyklé ranní věci. Ještě tak chci říct, že moje rána vypadají většinou trošku jinak. Někdy stříhám videa, někdy zase ne. A snažím se být ráno trošku produktivní, protože většinou nemám vůbec prostě žádnou náladu a jsem trošku lenošná, abych řekla pravdu, že prostě vylezu z postele, vyčistím se zuby a hnedka běžím počítači, nasnídám se až potom, ale v tomto videu jsem se snažila být trošku produktivní, abyste tady taky něco viděli. Tady jsem se rozhodla, že se osprchu, umyju si vlasy, na vlasy teda používám šampon, kondicionér a olejček na konečky a potom si ty vlasy teda vyfoukám, snažím se vyfoukávat normálně, že si je neroztisávám a nevyfoukám si je jakoby dorovna, že si je nechávám přirozený a potom si teda udělám culík, aby tak nějak načerpali zase tu svoji konzistenci a nebyly jako ovečka. Převlíknu se, ustavu si postel a jdu teda do kuchyně, kde teda nakrmím Malinku a Montyho, vyměníme jim vodu a ráno teda většinou mají různé listy, zeleninu a tak a v průběhu toho dne potom jim dáváme samozřejmě seno a granule a většinou je to dost vtipný, třeba Montík tady má vyhrabanou úplně noru, tak je to vždycky takový vtipný, když takhle vyleze a potom se jdu teda nasnídat já, buď si teda dávám jogurt s vločkem a nebo takhle vajíčka, který jsem si poslední dobou dost oblíbila a takhle dělám i sestře a potom si k ním udělám buď zeleninu, ovoce, okurek, jako třeba tady a potom k ním vždycky mám čaj nebo vodu. No a mezi tím, jak jsem mluvila se sestrou, jsem si omylem polila trošku na tričko čaj, to jsem si vůbec neuvědomila, tak se moc omlouvám za tu mokrou kaňku na mém tričku. No, zapla jsem počítač a v rámci toho, že já jsem měla v plánu se stříhat video, tak jsem si už do počítače ukládala materiál ještě před školou a u toho jsem teda jedla snídani a potom mě teda začala online hodina. No a tady už jsem teda měla online hodinu, učitelka mě zrovna vyvolala na příklad, kterýmu jsem úplně moc nerozuměla, takový dlouhý příklad, tak jsem nevěděla, co kde jako napsat, ale potom jsem už to pochopila, takže určitě doporučuju, pokud ničemu nerozumíte, tak si nechte vyvolat, nekoukejte na okolí a určitě to ze mě pochopíte. 18 plus 5. Jak se na to dívám, tak tohle byl můj takovej stříhací lomeno natáčecí den, protože normálně to tak teda nebývá, není to u mě obvyklé, ale potřebovala jsem pro vás natočit materiál k videu celý denní jídlo na Včko a k malování, já se teda moc nemaluju, protože se v tom necítím dobře a nelíbí se mi to, když mám prostě daný make-up po celém obličeji a prostě to nejsem já, takže já si dávám jenom make-up okolo očí a nosu, řasenku, stíny a to je všechno, co si dávám.
No a tady už se teda odličuju a rozhodla jsem se, že se dám teda masku. Já mám teda masky strašně moc ráda, používám teda masky z DMK a vždycky, když jsem v DMku, tak prostě nejsem schopna odejít bez masky, takže já masek mám doma celkem dost, dávám si je dost často a potom moje pleť je taková hezky jemná, hydratovaná a potom se cítím daleko líp. Mám to všude na vlasech a všude na stole. No. Ne. Já to pěkně mračím. Ale jako musím říct, že tato maska se mi také povedla dát na pleť. Protože to většinou mám jako všude po pleti. A to z toho mám takový, kromě těch obočí, jo. A kromě těch vlasů, ale mám to úplně všude. Asi jsem si to měla dávat v koupelně, protože teď já za prvé nevím, jak si otevřu dveře, jak si vypnu kameru a a jak dám pryč stativ od dveří, protože bych jinak neodevřela dveře, kdybych nedala, kdybych neposunula stativ. Dopadlo to zatím dobře. Já nevím, jestli vám tady dám fotky, jak jsem fotila dneska tady u okna, protože bylo nádherný sluníčko. Možná vám tady ty fotky někde dám. A nevím, jestli vám je dám na Instagram, ale pokud je tady budete mít, tak budou určitě i na Instagramu, který budete mít napsaný dole v popisku. No a já už se takhle s vámi rovnou rozloučím, protože už takhle skončilo ráno a ještě vám teda potom natočím, jak si smívám tu masku, možná ještě půjdu ven, protože je nádherný počasí a pokud se vám tohle staraní rutina líbila, tak budu moc ráda, když se necháte like, koment a pokud mě ještě nevidíte, tak budu moc ráda, když se začnete odebírat, protože už se teda blížíme ke 100 odběratelů, což bude úplně neskutečný, takže budu moc ráda, když dáte odběr. Tohle video bylo takový jako hodně namluvený a takový hodně, že se vám tady dávala hodně jako zrychlených záběrů, hodně hudby, takže je to takový se jinačí styl natáčení a jinačí styl takhle videí, takže takhle jednou za čas vám budu dávat takový jako třeba večerní rutinu bych vám mohla ještě někdy natočit nebo takhle podobně, takže tak, budu teda neobědovat a budu asi stříhat to video celý den jím jen na mé počáteční písmeno Včko, takže vám to ještě dneska sestříhám, abych vám to mohla zítra vydat a hnedka po tom videu vám vydám tady tuhle studení rutinu, protože to budu mít hnedka sestříhaný a upřímně se na to stříhání tady tohohle videa těším, protože to bude úplně celý o hudbě a já miluji do videí přidávat hudbu. Mějte se moc krásně a uvidíme se určitě zase u dalšího videa. Ahoj!